Názorná ukázka, když je vás moc a musím vybrat jenom nějaký, aby šli do recenze našich bojovníků. Takže jo, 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 ne, ne, jo, ne, ne, jo. Takže, jasně, jdeme na to. Ne, ne, jo. Ne, ne, jo, jo, jo. Další strana, jo, jo, ne, jo, ne, ne, jo, ne, jo. A pak to máme ještě, jo, jo, ne, ne. Tak, kolik nám jich zbylo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ještě jednou musíme škrtnout, sorry, brácho, budeš třeba ty. A chci jenom říct, že taky, pokud tam zrovna ty nebudeš a psal jsi si o to, tak neváhej, napiš do tady toho videa, nebo spíš pod tady to video. A neboj se toho, protože koukám na to, kde jsi psal a jak často píšeš, tak na to budu brát ohled, takže se hlavně neboj a napiš to znovu, zkoušej furt a furt, dokud tam sám nebude. A jo, jdeme na to. The Classic. Zdárek párek lidičky, tady je Petráček a vítám vás po dlouhé době u již známé série a vaše oblíbené série recenze našich bojovníků. A ještě připomínám, že v popisku a kde ještě v komentářích bude takový mini návod, jak na NEC, NEC a jojo. Je to novinka, kterou jsem založil minulou epizodu. Řekl jsem, že NEC je nenašel jsem klan, NEC a blablabla. Budete to mít v popisku lépe rozepsáno. A my jdeme hned na dalšího, protože, nebo spíš na prvního, protože jich je fakt hodně. A tak jo, uvidíme se tam. Náš první hráč je Prototototo a máme tu tedy level 111, což už je dost na max. Laborka hezky uvnitř, no to je super, aspoň že se ti tam něco vylepšuje. A máš tedy farming base na první zhlédnutí a 111 je velmi krásný level. A vypadá to, že si celkově co se týče defense max na tamho 9. Ano, chodíš s balónami. Miniony máš ještě předpokládám čtyřkový, protože jsou takový a menší, pětkový jsou jenom větší a takový obéznější. A není co dodat, na max tam ho level 9, ještě ty zdi tedy, nevím jak to máš naplánovaný, ale ty zdi určitě udělej ještě, aspoň na tu desítku a můžeš jít na tam ho 10. Jinak co se týče base, takhle celkově, tak je zvláštní a nelíbí se mi, že nevím, jak to bude fungovat u tvých defenzů, ale nelíbí se mi, že jsou hrozně ty defenze pohromadě, že je to všechno takhle spojený, ale OK, každý chodí s něčím jiným a každý to může dát jinak, každý je i neschopný. Takže jo, já ti věřím a co k tomu tedy celkově říct, běž na tanho 10, až budeš mít zdi na 10 a koukneme se tady ještě na army, předpokládám, že taky max, akorát ještě ten King a ta Queena, ale to už upgradeuješ, doporučuji hlavně stavět ty Queenu, protože ta je fakt jakože silná. A aspoň je mít oba dva na 15 a bude to fakt super, tak jo. A my jdeme na dalšího bojovníčka. Další hráč je Blue3Blood a je level 89 z našeho klanu. Na tamho level 9, mimochodem u toho prvního jsem zapomněl říct, že je taky z našeho klanu. A takže level 89, tamho 9. Takže, co bych doporučil, Tesly jsou trošku pozadu určitě do žen. Pak Queena 3, pětkový King, no. Co bych tomu takhle celkově řekl, nevím jak si tedy čerstvý tamho 9, ale vypadá to, že zas tak dlouho ne, když už máš Xboxy postavené. A jako slušná defense, ale chtělo by to ještě o ten level navíc, třeba air defense určitě o ten level navíc. Nebo dodělat tedy ty archer towery, co děláš, to je super a jinak takhle nic nemůžu vytknout. Určitě se pak zaměř na Kinga a archer queen, ať máš aspoň ty ability. A určitě taky Xbow stav a doděj ty Tesly, ať jsou aspoň na level 4 nebo 5. Takže jakože dobrá ves. Farming base a clan castle hezky krytej, vůbec se nedá nějak vylátkat jenom pomocí lítacího tropu a jinak super, všechno máš takový souměrný, jo, skvělý takhle, storage dokonce, dark takhle, líbí se mi ta tvá base, možná ji taky někdy vyzkouším a jo, takže jak jsem říkal, dolepšit ty zbytky, protože
co se mi na tobě nelíbí, a samozřejmě zdi určitě dej pár na osmičku, protože na toho devíce už jsou sice hezký, ale ty černý už jenom přece sluší lépe. No a jo, tak jo, určitě se ještě koukneme na armádu a no, pětkový. Asi si čerstvý Townhall 9, neříkám, že zas tak úplně čerstvý nějaký ten den už máš, ale už určitě vylepšuji, nevím, co právě teď děláš v laborce. Si nemůžu zrovna teď tipnout, ale určitě nejdřív ze všeho dodělej ty spely, to bych udělal jako já první. Aspoň ten rage na pětku, heal na pětku, jo. A pak jdi určitě na tropy a mezi tím dodělávej to Barbarian, Kinga a Queen. Tak jo, jdeme na dalšího bojovníčka. Náš třetí bojovníček se jmenuje Kerb, je z klanu CZSK nebo CZSK a je level 35, na Tauho level 6 a rovnou uvedeme, že je to trophy base. Upgradeuješ tedy hodně, teď rychle koukám, kolik máš buildrů. Jeden, který ti nespí, protože staví, a druhej, takže předpokládám jenom tři. Tak určitě šetří na toho třetího aspoň. A co bych takhle dodal, stavíš kanon, ne, máš tři, hele, teď jsem si všiml, že stavíš i tady ten kanon. Tak sorry, já jsem slepý, to víte, slepota je vždy na tomhle zácná. A tak jo, stavíš mortar na trojku, myslím, že jdou i na čtyřku, určitě dostav a dostav ty kanony. Jdeš správně, tak jak bych šel určitě i já. A ty vyzátaly ti chybí, tam ti to rozhodně chybí ten level, tak určitě dostavuj. Air defense už by si taky pomaličku měl zvyšovat, protože už je pomaličku důležitá. Neříkej, že nechodili zatím na tebe ještě žádný air. Pokud ne, tak si měl vážně štěstí, protože já jsem to zažíval často a udělal jsem jako z prvních věcí air defense. No. A jinak base je zajímavá zase, samozřejmě každý svůj styl, nevím, jestli máš okopírovanou, určitě zlepší zdi, jak tu ukazuju, a jo, určitě bych taky zkusil něco s něčím předělat, můžeš si pohrát sám, nebo já si zkusím teď něco vymyslet, jak říkám furt dokola na těch menších levelech, je docela důležitý mít Wizard Towery uprostřed, protože mají splash damage a to většinou ničí pomalu všechny v okolí, takže mortary máš teď dobře umístěné a vizatory, no ty máš malý level, takže já bych je zatím nechal na stejném místě, ale kdyby, tak bych kašlal na Clancast, dal bych ho na kraj, protože to je zbytečný, stejně ti to lehce vyláká, tak si ho dej rovnou na stranu a vyměnil bych ho třeba s vizatorem level 2, protože ten Clancastle neschováš do dědiny, takže ti to bude houby platný. Tak jo, a myslím, že by to bylo takhle všechno, dolepšuj zdi, určitě dolepší army campy, a malám jsem zapomněla tvojí trop, takže máš 3, 3, 2, 3, to znamená, když máš trojkový tropy, jde všechno na trojku, takže dolepší na trojku, jestli se nemýlím, nejde vůbec. Teď vůbec nevím, jestli jde upgradenout Spell Factory. Mám takový pocit, že jo, pokud ano, tak si ho i hned upgradení a vylepšuj spell. A jinak ti zbývá Gigant a Balon, Wizard, myslím, nevím, jestli jdou. Já už si to moc tedy nepamatuju, ale balony jdou určitě. Takže vylepšuj a nebude mít problém na Townhall 7. Jo, Townhall 7, tak jo. A my jdeme asi nejspíš zase na dalšího bojovníčka. Náš další bojovníček se jmenuje Pavel 2004. Narodil jsi se v 2004, pokud ano. Tak můj brácha se taky narodil v 2004, takže zdravím tě hodně moc. A máme tu tedy level 70 z klanu Pohoda Team. Takže na toho level 8 vypadáš dost zajímavě, neříkám, že musíš být zase na max, což u mě je vždycky, já jsem hrozně trpělivý, tak berte na to ohled. Takže si nějak na střední cestě koukám a rozhodně, co se mi nelíbí hned na první pohled, jsou ty storage, všichni takhle pohromadě, to se mi absolutně nelíbí, buď si předělám base, anebo jo, určitě si spíš předělej base,
na tu dark storage, koukám, že šetříš na něco většího. A nebo si tedy předělej třeba, já nevím, místo Archer Tower nebo spíš Mortar, si dej třeba tuto, nebo tuto Elixir Storage sem místo Wizard Tower, jo, a takhle to předělej dokola. Nebo taky Archer Tower místo Gold Storage si dej taky. Nemusí to být všechno v jednom chlívku, protože to probourám dva zdi, nebo dvě zdi a jsem uvnitř, pár goblinů, healing spell a už máš všechno pryč. Takže radím ti dobře, určitě to tak udělej. A na farming base máš zajímavou base. Takovýhle base, které jsou všelijak různě naplácené, to se mi docela líbí. A koukám, že určitě musíš odolávat, protože všechny symetrické většinou nechtějí odolávat. Některý jo, pokud dobře použiješ danou trop, tak ji dáš hodně dobře symetrickou base, ale tohle tu ani nemusíš, prostě zkrátka takové base se mi líbí a jinak bych takhle celkově na ní nic nezměnil, okrem těch storagech. A určitě taky vyměň ten Clan Castle s Bumbrem Kingem, aby si ho měl hezky uprostřed, i když nevím, jestli by přesahoval, možná jo, nevím, zkus to tam ještě nějak dovyřešit. A určitě dojej zdí na 6, teda na 7 a bude to OK. Takže jo, dolepší pak kanony a je to všechno. A my jdeme na dalšího bojovníčka. Další bojovníček je na řadě a jmenuje se Scooby. Má level 97 a je z klanu CZ Lucky nebo Lucky. A hodně poměrně dost donatuje, jsem si všiml, takže to tě chválím hodně. Tom já ti nemůžu se rovnat a koukám tam ho 9, dejme tomu vymaxovaná jak já, okrem těch vizátalů ty máš tedy napřed a trop se kouknem tedy jakou máš 6, 3, 5, gobliny tedy vůbec nepoužíváš, což je škoda, osmišková Queena a Barbarian a určitě zase ty healing spely, rage spely dodělej na tu pětku na max, protože na to jaká jsi, nebo na to jaký jsi level, tak máš docela poměrně malý healing spely, rage spely, prostě spely. A jinak celkově takhle trop dobrá, i máš vičku na level 2, xboy na level 3, chválím, akorát 7, 8, 9 zdi. OK, tak doděj. Určitě spíš ty osmičkový, přece to už bude jenom vypadat, teda pardon, ty sedmičkový, už to bude jenom vypadat hezky. A base máš úplně taky zajímavou. Air defense stavíš, v tom se ti taky nemůžu rovnat. Tak snad bráníš dobře, že máš jenom dvě v akci. A máš to zajímavý fakt. Kde bych zautočil já bych šel nejspíš buď z pravé nebo z levé strany hodný. A jinak fakt super. Akorát, jo, to je taky super, no nevím, co bych tady vyčítal, je to taková zajímavá base, to prostě chce to nejdřív zkusit zautočit a pak by se řekly ty chyby, ale takhle to přesně nepoznám, ale co se týče těch gold storageů, tak je to taky hezky umístěný a dark taky, není co řešit, akorát upgradeuj, dej Queenu na desítku, a bude to OK. Tak jo, koukneme se ještě tedy na tvojí army podrobněji, jenom jsem vzal ty healing spell, když to tak řeknu, ale jo. Taky max se dá říct, peku si doděj na trojku, hogy, i když nepoužíváš na pětku, jsou fakt super. No, víš jak na to, level stovka přichází a my jdeme na dalšího bojovníčka. Z dalších bojovníčků je tu level 65, jmenuje se Bury a je z klanu CZ plus SK, tam ho level 8 a tahle base je zase něčím známá, už jsem ji viděl hodněkrát a co se týče defense, máš zajímavě postavenou a koukám, defense pětkový, to tě chválím, klidně je takhle nech, akorát kanóny jsou pozadu, ty vypadají furt jakože na tahu 7, Archer Tower taky, ale nevím zase jak si čerstvej.
Ale koukám, že to, co vždycky stavíš, dáváš mimo, což je super. Protože to, co stavíte za defense, to je vlastně jakože nic, takže ji dám pryč, ale radši vyměním za goldmine nebo něco lepšího, než je to. A je to tedy taky super, akorát bych možná prohodil ty Archer Towery s kanonama, jakože bych je prostřídal, protože bude třeba na tebe jenom s lávama, s minionkama a třeba stavit ty dolní strany. V podstatě zbydou na ně air defense, popřípadě nějaký bomby, ale hodně toho udělají i Archer Towery a ty půjdou právě zadu, takže nebudou moc jak dosáhnu na nich, až když bude třeba půlka vesnice zničená. No, to bych takhle dodal. Nakoukám, že storage je fakt ještě malý, takže tamho 8 nejsi zas tak dlouho, předpokládám. King level 5, tak jestli si ho měl na tamho 7, to tě chválím víc než sám sebe. A jinak udělal si to tedy šikovně. Když chceš mít tady tu base, tak si to podle mě udělal šikovně, mortary, takhle 4, no, zajímavý, možná bych si tu baseku upravil, že bych tu defense celkově nějak proházel, ten základ bych nechal, ale zkusil bych si pohrát a proházet celkově tu defense, jak by ti to vyšlo. Neříkám, že tato je zlá, ale zkus to třeba udělat, jestli se ti to zapáčí, aspoň budeš mít potom co dělat. Jinak upgradeuješ dárky, teda pardon, baráky na level 3. RDFku jsem koukal, tak určitě do upgradeu na stejný level. To samé platí i o Vizartaurech. A co bych šel dál, aby byly Vizartaury a Mortary vylepšu jako první. Pak Air Defense, kanony a Chotaury. A koukneme se ještě tady na tvojí trop. Takže jo, čtyřková, no. No, to napovídá, že si byl tamho 7 fakt hustě dost na max. Možná jsem se teď mylil, ale jestli si měl i hogy na level 2 na tamho 7, tak to ti fakt jakože musím popřát, protože to já bych nikdy nedokázal. A jinak vážně super, takže tamho 7, jestli si takový vypadá na tamho 7, tak fakt už není ani snad co dodat, to tě prostě musí chválit, že máš vůbec takové trpělivost a no samozřejmě, že už na toho 7 přebyl Dark Elixir, takže to nebylo už zas takový těžký sehnat dárky, ale i tak to je trošku těžší, než se zdá. A jinak super, pokračuj tak, jak máš, jak jsem ti řekl a určitě dolepši ty zdi na 7, předpokládám, že jsou to ty nový, tak určitě dolepši, ať ti to dává stejnou barvu. A my jdeme na dalšího bojovníčka. Další bojovníček se jmenuje Guek z klanu CZSK YouTubers snad, level 49 a na tamho 7 předpokládám docela malý level, jestli se nepletu, já mám na svý tamho level 56 a to je furt malý, ale ok, koukám, že už spěješ k maxu, předpokládám vyzáli level 4 maxing, kanony maxing, ještě RDFky jdou na 5, to vím 100 pro, doděláváš mortary, tak určitě dodělej mortary, King na jedničce, tak si zvyš určitě Dark Elixir Storage, máš skoro full, tak si ho zvyš a zkus dát Kinga na 2 a jestli dáš i abilitku, to už bude teprve challenge, anebo jestli spíš šetříš na miniony, možná to tak vypadá. A když už jsme u té trop, tak tedy si vyber buď Kinga, anebo miniony, na co se tedy spíš cítíš, ale věřím tomu, že budeš i pokračovat na Kinga. Zároveň bych chtěl taky říct, že máš ještě o jeden level od každého spele menší, takže určitě zvyš a jinak máš v podstatě všechno na max, Volbrix je ještě, jo, a je to v pohodě. Tak jo, koukám, že máš i plný storage. Doufám, že se tedy nechystáš na tahu level 8, to snad ještě ne, ještě máš docela dost práce. Určitě zdi na 7 a bude to super, nebo aspoň nějaký pár zdí na 7. Na kempy máš full, ne, nemáš, tady stavíš poslední, tak ještě že tak. A jinak v pohodě,
Base je tady okrem zajímavá. Dal ho venku, takže farming base a já kdybych utočil, tak bych šel zase nejspíš zhora, protože tam nemáš žádnou mezírku, hodně všeho pohromadě, to na malých levelech nedoporučuju, spíš už na těch větších, ale na těch malých bych to moc nedoporučoval, protože z barč třeba dám příklad, neříkám, že musí být šestkový jako moje, ale i ty čtyřkový by ti udělali škodu velkou, takže zkus to nějak pořešit, že tam budeš mít aspoň ty mezírky, ale neříkám, že ta base je zase špatná, to vůbec, ale nemáš kolektory ani miny vymaxovaný, tak zkus vymaxovat hlavně Dark Exodrill, doporučuju, a jinak to bude asi tak všechno. Možná bych vyměnil ten Gold Storage za Clan Castle, určitě bych to ještě tak vyměnil, nevím proč chceš chránit Gold Storage, zbytečně by ti ho pak mohli i lépe ukradnout, když by šli tady z dola, takhle, tak mají rovnou dvě sípky za gold v sobě a kdyby si ho měl tady spíš, tak ti můžou vzít spíš jenom tu jednu a to bude výhodnější, takže určitě si to přeměň a zároveň budeš mít Clan Castle uprostřed, aspoň lépe uprostřed, takže to bude ještě takový zajímavější pro toho útočníka, že to už nebude tak lehký, ale i tak to vyláká, ale aspoň něco. Tak jo, a my jdeme na dalšího bojovníčka. Další hráč je tady, jmenuje se Kubo 525, když si mi psal Kubko 525, takže nevím, jestli si to 100% ty, ale schoda jmen, nebo spíš schoda čísel, to je jakože docela zajímavý, tak 100% si to určitě ty. Koukám tam ho 7 a tady už je to trošku zajímavější potíž. Takže jo, jdeme na to tedy. Dark Elixir Story stavíš, což je dobře, ale co ty Air Defense? Co ty Air Defense? Já myslím, že jsi měl určitě dost času na tom malým levu, že si mohl určitě vylepšit ty air defense, určitě vylepší ty kanony, ty se mi rozhodně nelíbí, určitě vylepší hned s air defensema najednou. A jestli budeš takhle pokračovat dál, tak moc asi tě to pak potom bavit nebude, protože je to čím dál horší a nebudeš tam v podstatě co dělat. Takže tak a to samý Archer Tower určitě taky do vylepší, jinak co musím uznat, no tady máš tedy slušní, na ty jsi se tedy vrhl a jinak zdi taky, jo, ale pětkový, čtyřkový, šestkový, vím, že možná některý máš tedy z nové tahou, ale určitě tedy ty zbytky určitě si neměl z minulé tahou, tak je určitě do lepší taky. A ta e-defense jedničková, to se mi fakt nelíbí, naštěstí, že aspoň stavíš jeden kanon už na šestku, a ten dokonce ještě bude vypadat jako tento, takže nic moc, určitě dej je na tu osmičku všechny. A co se týče trop, tak já si nebudu moc spokojený, no. Trojkový to jde, ale Wizard bez, úplně bez upgradenutí, takže i když je nepoužíváš, doporučuje jakože upgradenut, jsou pak dobrý, hlavně v Clan Wars. A trojkový tropy, to je v podstatě na max Townhall 6, takže nevím zase jak si čerstvý Townhall 7, ale podle zdí hlavně předpokládám, že asi krátko a jestli si dostal tu Air Defense právě z Townhall 7, tak to se ti omlouvám, ale i tak určitě bych ji hned upgradenul, když bych ji dostavil. Tak jo, a my jdeme na dalšího bojovníčka. Náš další bojovníček je Marx z klanu Czech Wars, level 35 na Tahou level 6. Takže laborku stavíš na 4, takže určitě co bych pak vylepšil hned jak se ti dostaví, bych vylepšil určitě ty obry na 3 a bych pak vylepšil určitě bizardy, nebo nevím jestli přesně jdou. Pokud ano, tak bych je vylepšil a nebo kdyby nešli, tak bych udělal VB neboli breakery neboli boucháči, jak já říkám. A takže tak jinak Townhall 6, ale co ty zdi, hochu,
Trojkový, to se na Tamo 6 přece nesluší, tam už můžu být dokonce českový, jestli se nepletu. No ty jsi docela prděl, co? Tak aspoň na tu pětku jedej všechny, co? Pětka je už taková hezká, tak pětka neuškodí snad, dokonce i dvojková, pane bože. Já koukám, že používáš balóny, nevím, jestli je to nějaký speciální atak, ale snad nevím, snad ne. Nebo snad jo, já fakt nevím. Tak když tak upgradeni ty balóny, jestli půjdou a... Co se týče defense celkově, air defense máš tady slušnou, určitě pak upgradeuj, mortary taky slušný, určitě taky doupgradeuj, ten třetí aspoň na tu level 3, určitě pak myslím, že jdu na 4 a ty kanóny jdou taky zvýšit, nevím zase jak si čerstvý, ale ne zrovna, asi taky to nemusí být měsíc, možná méně. Vizátory mě tady zklamali, ty máš level 1, vím, že jdou aspoň o ten jeden level navíc, tak si je zkus upgradenout. Co se týče Army Campu, je jenom 120, mám takový pocit, že jde místo až 150, tři Army Campy jdou na level, to bych musel umět počítat. Mám takový pocit, že prostě místa tam můžeš mít až 150, takže určitě vylepší. Budeš mít více trop a bude ti to celkově všechno lépe fungovat. Jinak base je taky zvláštní a líbí se mi, hodně se mi líbí na tu tvoji townhall. Doufám, že dobře odoláváš a doufám, že to dobře funguje. Tak jo, jdeme na dalšího bojovníčka. Náš už předposlední bojovníček je Stornstein, jestli to čtu dobře, level 40. Klan Troublemakers, jestli to čtu dobře, taky samozřejmě Troublemakers.cz nebo Troublemakers.cz a máme takovou zajímavou base a storage venku. Na to, že je to farming base, tak docela hezký. No, dokonce všechny storage venku, to je docela hezký. Tak nevím, o co ti tedy jde, tamho venku, storage venku. Ty vlastně bráníš defense na defense, takže nevím fakt, jak stavíš air defense na trojku, což je dobře, teď si momentálně bez air defenzí, tak ti jenom prostě fandím, ať na tebe neutočí s nějakýma lítacíma jednotkama, pak Mortary level 3, určitě dobrý a určitě vylepší Archer Towery. Archer Towery potřebují upgrade i hned, potom bych nadále mezi tím i zlepšoval Wizard Towery a ty kanóny, ty se mi taky nelíbí, čtyřkový, sedmičkový. Vím možná, že jsou novější, ale už přece jenom by mohly být trošku upgradeovanější, nemyslíš? Tak jo, myslím, že jo, jinak mezi tím určitě ještě dovydělávej zdi na 6. A jinak super, kolik máš místa, 175, dotáhni to na 200. To bych možná udělal jedno z nejprvnějších věcí, jako z prvních věcí, a koukneme se na to i trop. Ta je tak zhruba ve čtvrtce, v tom času v polovině bych řekl, trojková. Určitě si dej pak Archerky a pak Barbariany, pak Wallbreakery a dolepší Lightning Spell a bude to OK. Takže jo, jinak ta base, ještě se k ní vrátíme, je zajímavá. Samý vnitřní funelinky, ale nevím, jaká je vlastně její hodnota, když vůbec nebrání storage, vlastně stačí pár goblinů a taho a vlastně má loot zadarmo plus hvězdičku, takže vyhrál. Takže nevím, zkus si tedy base předělat aspoň na tu farming base, když nepotřebuješ taho uprostřed a bude to určitě lepší. Existuje internet a YouTube, tak se tam můžeš kouknout. A jinak bych... No... Máš ho stejně málo. Nevím, co s ním chceš dělat, když nemáš ani Dark Trop. Natož Dark Barax. Jestli ho nevidím, nebo vidím, to teď nevidím. Tak si dej Dark Exil Storage na stranu a vyměň si to s Clan Castlem, když už. Tak jo, jdeme na dalšího bojovníčka. A náš poslední bojovníček je tady, je z klanu Zbia Alpha,
sk/cz, obrácený lomeno. Jmenuje se Lukison, level 36, tedy. A už jsem se lekl, že nemá nikde tamho, já jsem si myslím, že je uprostřed. To je zatím náš asi nejmenší hráč v této epizodě. A má tedy, jak jste si všimli, tamho, level 5, zase balony používá, což je dobře, na těch malých levech balony, tam to je stát nejsilnější trop. A koukám, že máš docela zajímavou armádu, takovou smíšenou, tak doufám, že ji dobře využíváš a storage máš plný, takže nevím, co za ně chceš dělat. Koukám, že vůbec neupgradeuješ, nebo upgradeuješ, jeden ti spí, jenže já jsem zase slepý, a jo. Tady kolektory upgradeuješ, takže určitě nevím, jak to jde teď moc, teď si vážně jsem jistý, ale podle mě si na max úplně. Úplně si na max, podle mě, jak to tak vidím. Jo, si úplně na max, hochu. Takže, myslím i zdi dokonce, takže asi už jenom doděláváš elixíry, kolektory a goldminy. Jinak nevím, jak je to s místama. Jo, jde to ještě upgradenout, tady nevidím, tam jsou zrovna balony. Buff a už nejsou. Jo, level 4. Takže na level 5 dolepší a bude to taky super. Nevím, jestli jde tady ještě o jeden level, ale předpokládám, že už ne. A jinak super base, máš to i dobře chráněný. Koukám, sice hodně na kraji, ale je to trophy base, takže i tak máš to dost chráněný. Máš to samozřejmě daleko od sebe, já bych útočil tedy zhora. Tak jo, a to by bylo takhle všechno, tak se vrátíme domů. OK, jsme tady doma a chci jenom připomenout jednoho hráče, kterýho jsem chtěl taky ukázat, ale neukázal jsem ho, jelikož byl vyrejdovaný a teď si nemůžu vzpomenout, jaký to byl, já jich tu mám totiž hodně, ale moc hodně a já se musím kouknout. Jo, už jsem to zjistil, byl to hráč King of. Tak už jsem ho zjistil, byl z klanu CZE and SVK. Jmenoval se King of Cernis, jestli si dobře. Jo, už vím, kdo to byl. Byl z klanu CZE and SVK. King of Černík se jmenoval, nebo King of Cernik, byl si vyrejdovaný hochu a nemohl jsem tě ukázat, takže zapíšu si tě na další, protože ty si tu měl být, ale nemohl si, protože nějaký chcípáček tě trošičku jakože vyrejdoval, tak to nemělo cenu ani ukazovat, tak si tě zapíšu, tak si tě zapisuju na další a tak jo, nebudu to prodlužovat, nevím, jak tohle to celkový bude dlouhý, fuj. A určitě neváhej, jak jsem říkal na začátku, neváhej, napiš, pokud si nebyl, pokud si psal podminulý a nebyl si, tak nemusíš být hned naštvaný, piš furt dal, já si to budu všímat. Jestli píšeš hodně, jestli o to usiluješ, tak si tě všimnu, já to vidím, já to cítím, já to slyším, já to úplně všechno cítím, jo. Takže se nemusíš obávat, jednoho dne na tebe přijde řada. A já tímto bombou už končím a Petráček se s váma loučí a říká zdárek párek.